Ještě jednou, jo? A teď to fakt, ať nepadá, drž ho zkrátka. A ty teda počítej počty. Jo, já ho budu dobře. korigovat, ty ho držíš na vodítku, ty nám řekneš ty konec, 4 lidi na to. Takže 3, 2, 1, můžem. Zpět hop. Zpět hop. Tak, je šikovný. Zpět hop. Paša. Zpět hop. Makej, nevadí. Pojď hop. Paša. Pojď zpět. Pojď zpět. Nezdávě to, Terko. Tak je paša. Pojď hop. Pojď hop. Jsi strašný kopy, ale. My jsme to trošku teda naladili, ale tím, že to dělal poprvé, tak jsme je taky takhle podhazoval ve slouče ty vole lokty, všechno, aby to... No. Ale když se koukneš na ty videa, pojď hop, chce to. Tak to dělají docela hezky a solidně. Já nevím, jestli jsi tam viděla někdy ty bazén klipy a vypadá to pěkně. No. Pojď hop. Šikovný. Pojď chce hop. No. Tak pojď hop. Šikovný. No vidíš, už to vypadá trošku. Jdeme. Pojď hop. Šikovný kluk. Pojď hop. Šikovný. Stop. Konec, jo? 21.